Na palici, podcast osobního rozvoje. Ahoj, ahoj, tohle je podcast Na palici. Podcast o všem, co souvisí s osobním rozvojem a člověkem, se kterým to všechno stojí a padá, je Janka Chudlíková. Janko, ahoj. Ahoj, tobě i všem. Janko, proč na palici? Protože v palici máme mozek a v mozku sídlí naše mysl. A pokud chceme udělat nějakou změnu v životě k lepšímu, tak musíme změnit myšlení. Myšlení nás může i zničit, když je špatné, a myšlením se můžeme dostat z těžkých situací. Takže na palici tam to začíná a taky říkáme, že jo, jsem z toho na palici, když nás něco dostává do kolen. Tak proto, mně se to líbí a ještě to tak hezky provokuje. Já jsem přemýšlela, jak co nejvýstižněji postihnout celou tu šíři věcí, kterými se zabýváš, tvoje aktivity, zkušenosti, protože pokud jde o oblast mentoringu a koučování, tak tvoje renomé je obrovský. Co bych řekla určitě je, že tvoje techniky jsou vymakaný a funkční, že radíš jak manažerům velkých firm, tak manažerům startupů, ale i třeba holkám, které se vrací do pracovního koloběhu po mateřské dovolené, jsou si nejisté, nebo lidem, kteří třeba startují druhou kariéru, nebo lidem, kteří jsou úplně na začátku svého pracovního života, ale řešíš samozřejmě i ta osobní témata, protože ono to hodně souvisí. Nicméně moje první otázka je, kdo je Janka Chudlíková podle Janky Chudlíkové? No, to je otázka na tělo. No, já jsem člověk na cestě, protože věřím tomu, že až do smrti můžeme pořád poznávat svět, vesmír a to, proč vůbec existujeme. A smysl života jako takovýho. Takže já se cítím jako takový hledač, ale zároveň někdo, kdo už taky našel něco. A ty se před svým publikem, před lidmi, se kterými spolupracuješ, před lidmi, kteří konzumují tvoje workshopy, ať už online nebo offlineové verzi, netajíš tím, že jsi v životě několikrát sáhla na dno, to jak pracovně, tak osobnostně. Jak tě to sformovalo pro tu tvoji cestu? No, výrazně, protože až na jednom velikém dně, neříkám, že předtím už nebyla nějaká ta dna, ale až na tom velkém jednom jsem právě otočila ten způsob myšlení a samu sebe a pochopila jsem, že trápení se mi děje i mým přičiněním, což je hrozně těžký přiznání a že to je o mně, že jsem to já, kdo volí ty situace, já rozhoduju o tom, s kým žiju, za jakou cenou s ním žiju, já rozhoduju o tom, co dělám a to bylo velký objev, takový ten přerod z té oběti do toho tvůrce. A proto si myslím, že to dno je vlastně dobrý, ono potkává každýho člověka, ale mnoho lidí se trvává ve stejném způsobu myšlení a chování jako předtím, než se k tomu dnu dostali. Já si myslím, že dno nás vybízí, jako změň se. A mě to pomohlo. Mě to změnilo. Tohle dno, o kterém konkrétně mluvím, bylo před 30 lety. Takže já na sobě pracuji 30 let. Ze začátku jsem zkusila ledacos, protože to ještě nebyl internet, což si některý lidi nedokážou představit. Já jsem zkusila klidně i kartářky, astrologa, všechno možný. To jsem ráda, že to říkáš, protože já jsem taky zkusila kartářku a trošku se za to stydím. No, já se za to nestydím, protože a i knížky 10 typů pro ženy, co mají dělat s muži, takový braky hrozný, který dneska bych se jich ani nedotkla. Jo, ale musím říct, že vlastně zpětně to vnímám tak, že mě každá ta věc nějak něco dala a já mám velký dar, že já neulpívám a já jdu dál. Takže já si růstový myšlení. Tak, jo, já si vždycky ze všeho něco vemu a jdu dál. A obzvlášť mám tu sebeobranu, kdy neulpívám ve špatných věcech. To znamená, jakmile mi to něčím smrdí, něčím mi to nesedí, nebo manipulace. Ježiš, mě kdyby řekli, vstaneme, budeme tleskat, tak v tu ránu odcházím. Jo. Takže jako umím si vzít, ze všeho jsem si vzala něco. Z profese, z osobních průserů, od kartářky, z blbý knížky. A ty knížky se zlepšovaly tak, jak jsem se zlepšovala já. Proto tvrdím, že to má na světě možná nějakou chvíli v životě to místo, byť to zní úplně na hlavu. Na tu palici. Hele, je to na palici. A co ti dala kartářka? Zase záleží, ke který přijdeš, protože oni to můžou být docela dobrý psycholožky, takový ty lidový psycholožky. Trošku jiný coaching. Přesně tak, já si myslím, já mám totiž takovou teorii 90/10. A to říkám ze slušnosti, jako upřímně jí mám 95/5, že ve všech oborech je 95% balastu. Balast.
A nebo průměr. A pro mě průměr je nedostatečný. Ale netvrdím, že ten průměr někomu může pomoct. Jo, hele, máš průměrnou kadeřnici, zedníka, truhláře, chápeš, všecko. A to též platí pro kartářky, psychologi, kouče. A já hledám těch 5% vždycky. A když si najdeš těch 5%, tak vlastně i ta kartářka ti může dát, například si vzpomínám matně před těma 30 lety, že ta jedna mě jako pomohla otočit ten prst na sebe. Že ona neříkala takový to zítra nešlapej do kanálu, spadneš, jo. Ale ona jako uměla otočit, hele, když se budeš takhle chovat, tak se ti bude dít tohle, jo. A já najednou začala přemýšlet o tom, že to je o mně. A to je vlastně pozitivní. My jsme se tady sešli kvůli tomu, abychom spolu točili podcast. No. To je taky vlastně jako forma růstu určitě pro nás, pro obě. Proč ses proto rozhodla? Máš tvůrčí přetlak? Já mám tvůrčí přetlak celý život a mám takovou i touhu se o to dělit. A vlastně pravdou i je, že jsem i pochopila, že vlastně čím víc se to dostane k lidem, tak tím víc to bude rezonovat, ale paradoxně já dělám i ve vzdělávání a v rozvoji jako profesionálně. Jo? Já profesionálně školím a koučuju ve firmách a vlastně tím pádem mě to dává ale paradoxně i hodně určitý renomé a kredit. A já mám teď, já si vždycky posouvám nějak vizi a já mám teď vizi, že budu už dělat jenom s tím, s kým chci dělat já. A že chci dělat jenom se hezkýma klientama. A mně se to díky tomuhle jakoby tý určitý, že mám nějakou kredibilitu a nějakou pověst, tak se mi to daří. Tak já doufám, že to naše sezení lidem k něčemu bude. Já se jmenuji Lucie Husárová, dlouho jsem dělala novinařinu v rozhlase a teď jsou mým oborem v podstatě lidské zdroje, takže věci kolem seberozvoje jsou mi tím pádem hodně blízké. A já jsem tu proto, abych se ptala, aby tu Janka nebyla sama. Za prvé a za druhé neboj, taky občas něco řekneš. Já si myslím, že se mě na něco zeptat. To určitě. Podcast Na palici se bude věnovat stručně řečeno osobnímu rozvoji a všemu, co s tím souvisí, a protože tedy Janka je zkušený profík, za kterým jsou roky tvrdé práce, tak si určitě můžete být jistí, že vždycky dostanete ověřené rady, které fungují, žádná vata, jdeme prostě rovnou k věci. Janko, je začátek ledna, takže naše startovací téma je předsevzetí. Taková klasika, tělocvičny budou plné nováčků, říká se jim ledňáčci, lidé stahují jako o život aplikace tréninkové všeho druhu, všichni si předplácejí, všichni si říkají, že se nebudou stresovat, že nebudou letos tak nervózní a tak dále, každý si jako dosaďte, budu chodit víc do lesa nebo naopak budu chodit víc někam jinam, udělám si čas na partnera, na rodiče, na psa, zase každý si dosaďte, co potřebujete. A co to vlastně je předsevzetí? Ale pojďme nejdřív rozklíčovat to slovo, ať víme, o čem se bavíme. Jaký je třeba rozdíl mezi předsevzetím a cílem? Podle mě je předsevzetí takové nahlas vyslovené přání se v něčem trošku zlepšit. Jo, je to takové vyjádření víry. A v tom se možná liší od cíle, protože cíl bych vnímala víc už jako rozhodnutí. Takový to jako jdu do akce, chci do akce. Myslím si, že už se dotýkáme i toho, že proto v těch předsevzetích je extrémně důležitá motivace a jestli je ta motivace vnitřní nebo vnější, protože velmi jednoduchý selhat. Jo? Prostě přejeme si být lepší všichni, ale přání je málo. Přání je málo. Dáváš si ty osobně nějaký předsevzetí a dáváš si ho v lednu? Ne. Já fakt ne, ale možná je to i tím, že, jak jsem řekla už před chvílí, že já 30 let na sobě nějak jako systémově pracuju. Nevím, jestli jsem udělala šťastný začátek, že jsem řekla, že jsem si pomohla i kartářkama, jenomže já jsem se mezi tím dostala k neurovědě, k profivědce. Ale každý jsme někdy byli u kartářky, pojďme to přiznat. Jo, ale propracovala jsem se jako k tomu, že mám docela solidně prostudovanou, jako zajímám se aktivně o psychologii, o evoluční biologii, o neurovědu. A já jsem předtím řekla neurologii, omlouvám se, neurovědu. A vlastně ty věci jakoby fungujou, když víš, jak funguje ta příroda. A jak funguje mozek. A jak funguje mozek, tak vlastně ty si to můžeš hacknout daleko líp a dosáhnout lépe těch věcí. A protože já na sobě pracuji léta,
těch 30 let, tak já vlastně jsem dorostla k tomu, že já si nepotřebuju dávat předsevzetí, jestli mi rozumíš. A už vůbec ne v lednu. A už vůbec ne v lednu, kdy jako všichni blbnou, protože o tom něco za prvý vím a protože se cítím být na cestě sebezlepšování stále. S tím, že se mi to někdy daří víc, někdy se mi to daří míň a vím, že na mě má vliv i prostředí nebo to, jak si stojím v životě, takže já v lednu neblbnu s těma předsevzetíma, ale zároveň pozor, aby to nevyznělo tak, že možná je to pejorativní, když řeknu neblbnu, že ten, kdo to dělá, by si mohl myslet, aha, já blbnu. Ne. Prostě každá myšlenka nebo každá touha se zlepšit je dobrá. Jo? A jestli někomu pomůže ten leden, protože startují všichni, no tak hurá. Ty ses jenom ptala, jestli to dělám já to nedělám, protože já se snažím na sobě makat pořád. Jo, takže a mám těžší období, lepší období. Ale bilancuješ. Ale bilancuju. Ano, to, co já dělám, a to dělám vždycky spíš ke konci roku, před Silvestrem, že si shrnuju ten rok, o čem byl, co mi dal, co mi vzal. Dokonce si maluju léta, na lodičku si napíšu ten rok a skládám si lodičku a jdu si ji pustit po řece. A tím pouštím ten rok, jakoby. Takový jako rituál. Symbolický rituál. Jo, a jdu to pustit na Vltavu, ono to neplave, chtělo by to potok, vždycky to tam chcípá někde, ale splnila jsem si. A potom si vždycky dělám to přání pro ten další rok, jako tu vizi, co bych, jako o čem bych chtěla, aby ten rok byl, kam bych se chtěla v tom roce posunout. A to dělám. To je takový hezký rituál novoroční. Proč jsou ty rituály pro tebe tak důležitý? Protože to, že jako bilancujeme na konci roku, ono to je taky takový emočně vypjatý období, ty Vánoce jsou jako náročný, je to stres, chaos, nebo naopak, když jsou lidi sami, tak jsou rádi, že to přežili, pak přijde konec roku, tak než se jako naplánují ten rok příští, tak jako myslím, že 90% lidí, aniž by si to třeba uvědomovali, tak jako bilancujou, že jo, shrnou si to. Proč je tohle tak důležitý? Hele, rituál podle mě dává vznešenost jako životu. Je to vlastně nějaký uvědomovací okamžik. Já tomu říkám vnitřní oslavička. Jo? Jako je rituál třeba, že by se mělo oslavit, já nevím, vstup dítěte do první třídy, nebo první menstruace, jo? Nebo ukončení nějakého studia, jo? Promoce třeba je rituál. Dobrý jo? výsledek, maturita něco je zvládla. rituál. A vlastně oni oslavují určitý momenty v životě a zvědomují tím pádem ty momenty v životě. Na rozdíl od stereotypu. Jo? Takže se jakoby vypíchne nějaká ta věc a zároveň, když si vytvoříš nějaký systém svých rituálů, tak se o ně jakoby opíráš a oni ti pomáhají se držet na té svý cestě. Jo? Takže já si myslím, že rituály jsou fajn. Než se ještě dostaneme k tomu, proč si ty předsevzetí vůbec dáváme, tak možná taková otázka, a vím to sama ze svých zkušeností, že teď už tolik ne, ale taky předsevzetí hodně jsem si dávala a dost často se mi stávalo, že to byly jako hodně vzdálený, nereálný cíle, něco, co bylo jako hodně těžký dosáhnout, protože jsem měla tu potřebu být lepší, hubenější, cokoliv. Co radíš lidem? Když už mám potřebu si jako nadefinovat, co dosáhnu v tomhle roce 2024, tak má ten cíl být, nebo to předsevzetí spíš jako dosažitelný, protože vím, že to zvládnu, taková ta jistotka, a nebo by to naopak mělo být něco, co mě jako fakt posune, nějaké jako opravdu, nějaké předsevzetí, které bude... Má to být nějaké předsevzetí, kde budu muset odpracovat opravdu hodně věcí a hodně práce a hodně úsilí do toho dát, abych to dosáhla. Hele, já si myslím, že předsevzetí klidně může být velký, ale vždycky ho musíš nasekat na ty malý kousky. Takže to první, kam dohlídneš, víš, to už se dotýkáme, co vlastně za tím předsevzetím je. Být lepší člověk je vlastně super, ale tomu ten mozek naprosto nerozumí. Jo? Čili já bych možná rozlišovala, asi se tady dotýkáme názvosloví, jo? Že pro mě jako vize je úplně něco jiného než cíl a cíl je pro mě něco jiného než předsevzetí. Takže kdybych to vzala podle mých pocitů a zkušeností, tak bych to řekla tak, že předsevzetí by mělo být spíš něco, co by se později mělo zacílit. Ale nemělo by to být to mamutí.
Jo, čili menší věc nějaká ke zlepšení. Jako, OK, chci zhubnout, ale měla bych to zacílit. Jo. Chci změnit stravu, měla bych to zacílit. Chci udělat nějaký posun v kariéře. Jako za mě, já to takhle cítím, jo. Zlepšit se třeba v něčem, v kariéře, v práci, v jídle, ve cvičení, je to předsevzetí, ale měla bych pak za to dát opravdu malinkou akci a konkrétní zacílenost. Být konkrétní. Určitě. Abych si to mohla zapsat, Určitě. odčárkovat, tak, cokoliv. A odfajfkovat. Hlavně ty fajfky, ty jsou důležitý, ty nám dávají dopamin, že jo. Já jsem rok zpátky četla nějaký rozhovor s psychologem Alešem Boreckým a teď řeknu jednu větu, která mě tam hodně zaujala, že nás předsevzetí vlastně léčí z naivity, protože většina z nich selže, ale že stojí za to objevit, jak moc jsme naivní. A souhlasíš s tím, že to předsevzetí jako může být vlastně takový test, který my jako dobrovolně znova a znova každý rok podstupujeme a vždycky jako selžeme? No a já si myslím, že to nemusíme dělat znova a znova. Že je dobrý to udělat občas, jako mrknout se na tu míru svý naivity, ale pak poučit. A buď tím, že posunu tu teorii předsevzetí do budování návyků, anebo to pustím, jo, když mi to nevyhovuje. Já si myslím, že každý jsme nějak jinak nastavený a každý máme trošku jinou tu vnitřní motivaci, ale myslím si, že nemusíme chodit do stejného tunelu blbýho opakovaně. Jako pořád. Ty jsi řekla dvě důležitý slova, budování návyků. To je něco, k čemu se za chvíli určitě ještě vrátíme. A jen tak mimochodem, víš, jaký jsou údajně v dnešní době nejčastější předsevzetí, která si lidé dávají? Myslíš jako žebříček? Obecně. Hitparáda? No hele, tipla bych, že to bude 100% něco kolem životního stylu, jakože strava, pohyb. Tipla bych, že to bude něco kolem možná kariéry a vztahu. Přesně. Hele, začnu žít zdravěji, to znamená zhubnu, budu líp jíst a budu cvičit, cokoliv z toho. Nebudu se tolik stresovat, to je druhý. Tak to si myslím, že je na místě. To je jako dnešní doba určitě na lidi klade velký nároky. Vidíš. Hodně lidí to řeší. Potom budu žít ekologičtěji. To mě docela překvapilo. To mě překvapuje taky. Najdu si víc času pro sebe a naučím se něco novýho. To znamená, že vlastně to svědčí o té době, podle mě. Tlak na to, aby se lidi vzdělávali, protože v práci se to všechno mění. Tlak na to, aby dobře vypadali. Tlak na to, aby se dobře cítili, protože si o tom všude čteme. Je něco z toho, co řešíš ty? Myslíš se sebou? Hele, já no. A s klientama? Já mám výhodu, že mě je 61 a tím, jak na sobě 30 let dělám, tak já, jako bych řekla, jsem smířená i s tím stárnutím. A vlastně došla jsem k tomu, že ano, pozor, aby to nebylo pochopeno špatně, že já chci být lepší v různých věcech, ale pro sebe. Já už to nutně vůbec nepotřebuji dělat, protože tlak společnosti. Mně dokonce přijde společenský tlak trošku nemocnej, protože víš, od čeho je odvozeno slovo jako normální. Jo? Jak ti říkají, buď normální, jo? Nebo společnost chce. Buď v normě. Znamená buď v normě. A norma ze statistiky se určuje většinovým výskytem s definovanou předem odchylkou. A když odchylka se příliš často opakuje, jako tak je potřeba posunout normu. Čili norma rovná se většinový výskyt. Takže být normální znamená být většinový, to znamená dělat to, co chce většina a reagovat na většinu a plnit očekávání většiny. A já vždycky lidem říkám, i na přednáškách, i na školeních připadá vám dneska většina lidí v cajku. Ne. A mě taky ne. Takže chci být normální. Nechci. Ale ono to je těžký, protože ty si pak vlastně musíš vymezit tomu právě tlaku. A to už vyžaduje určitou míru sebevědomí a to už jdeme hezky zase do těch seberozvojových témat, že vlastně zatím vším zase je určitá míra sebeuvědomění, sebevědomí, sebehodnoty. A já to vidím jako za prakticky vším ve zlepšování se a v seberozvoji. Takže naučím se něco nového, to určitě je téma jako velký. Hodně lidí to řeší, ten tlak je, protože kdo jsme někde v práci, tak víme, že všechno se mění v podstatě z kvartálu na kvartál, nový nástroje, nový tooly, a noví kolegové neustále. Musíme tomu nějakým způsobem čelit. Je tohle téma, který řešíš třeba se svými klienty? Řeším se svými klienty mnoho těch věcí, protože a ono to jde
jako, co bych řekla pro lidi, je trošku víc horký, samozřejmě rodinný vztahy nebo partnerský vztahy, to je hot, jo, ale pak přicházejí ty pracovní a i ty možná osobní vztahy, ty kamarádský vztahy, protože my se pořád potřebujeme nějak jako vymezit, ale zároveň jako nějak souladit, jo, s tím svým prostředím. Takže já bych řekla, že ale víc horký jsou ty vnitřní, ty rodinný témata, ty partnerský a třeba já a máma, já a táta, jo, já a partner, já a partnerka, tak bych řekla, že tohle je víc horký a pak přichází samozřejmě práce, ale úplně na topu je práce podle mě jenom u těch, co fakt prožívají třeba mobbing nebo šikanu, což už dneska není tak běžný. Jo, takže bych řekla, že spíš to jde z té soukromé sféry. My jsme se teď, řekla bych tak jako hezky dostali k tomu, aby jsme si povídali o tom, proč máme vůbec potřebu si předsevzetí dávat. Tak proč máme potřebu si dávat předsevzetí? No, protože chceme být lepší. Chceme být lepší. Předsevzetí si nebude dávat někdo, kdo už nedosáhl určité míry uvědomění, že za prvý si musím přiznat, že něco nemám funkčního, něco mi neprospívá a za druhý chci to mít lepší. Ale ono to předsevzetí fakt zdaleka není vybuduju návyk, ale na druhou stranu, kdybychom vybudovali návyk, tak se vlastně dostáváš do nového, lepšího autopilotního režimu. Jinými slovy, už na to nemusím myslet, chápeš? Jo, a já si myslím, že to zatím je, jo, jakože příklad, naučíš se snídat a budeš snídat tak dlouho, až se to stane tvým novým dobrozvykem. A vlastně ty už na to nemusíš myslet a ten život je jednodušší, jo, už tomu nemusíš dávat energii, už se do toho nemusíš nutit. Takže si myslím, že to je ta touha jako nějak si zjednodušit život a zlepšit život. To je ta vnitřní motivace. Jo. A pak jsou i ty vnější. No jasně. Že máš pocit, že tě k tomu něco tlačí. Okolí, partner, dítě, nadřízený, podřízení, kdokoliv z tvého okolí, dosaď si zase podle svého. Jsou ty vnější motivace správný? Tak, ty jsi to řekla dobře a za to ti děkuju, že já si myslím naopak, že většina lidí jde po těch vnějších motivacích. A já si myslím, že jako z dlouhodobého hlediska právě, že nefungujou, že nejsou... To jsem se chtěla zeptat, jestli to vůbec funguje. Že jako z dlouhodobého hlediska takhle, že dřív či později zase narazíš na to, že vlastně už jako fakt cvičíš, fakt se stravuješ, teď i tu profesi a i ten úspěch a i ta rodina a i to vydělání, teď jsem vlastně podle tabulek doko a proč se teda necítím doko? Doko, nalej. Proč nejsem šťastný? A takový lidi taky mám někdy v coachingu překvapivě. Nejenom ty rozbitý nebo ty na křižovatkách, ale vlastně všecko se jim daří. A najednou si uvědomí, ale já jako nejsem vnitřně spokojený, nebo šťastný, nebo šťastná a spokojená. A je to proto, že většinou, když do toho pak rejpneme, tak odhalíme, že se jelo podle těch jakoby kritérií a tabulek zvenku. Ty vnější atributy úspěchu, já tomu říkám ty frčky, jako že jsme jeli po těch frčkách a my je vlastně máme, my jsme je docílili, jenomže to jsou ty vnější frčky. Teď už otvíráme tu pokličku, ale já ještě řeknu příklady, jo. Předsevzetí, zhubni, nauč se pořádně mluvit anglicky. Jsi moc velký perfekcionista, blokuje tě to. Když mi tohle někdo řekne, a já na to reaguju. Dobře, takže ten rok 2024 bude o tom, že budu víc v pohodě, smířím se s tím, že ne všechno je dokonalý a že každý report nemusí být na 100%. Zhubnu a naučím se pořádně anglicky. Tak jak to může dopadnout? Hele, může to dopadnout i dobře, i blbě, jo, protože já bych rozlišovala to, jestli pak najdeš cestu, já bych zase rozlišovala, co z toho je vize. Vize znamená, že mám nějaký fakt já tomu říkám vyjádřená touha srdce. Že po něčem fakt jako ze srdce toužím a patří to ke mně, jo, jako když si třeba lidi přáli lítat a ta touha, to není ani cíl, to není ani předsevzetí, to je strašně velká touha, jo, a já bych rozlišovala vizi. Jo, ta touha srdce je strašně důležitá, protože ta vize jako dává našemu životu, já to říkám ve zkratkách 3S. Mýmu tady a teď dává ta vize smysl, směr a správnost.
To znamená, že jenom když vím, co teď dělám a proč to dělám, že to zapadá do té vize, tak mi to dává smysl. Směr, že když já nevím, chci směřovat svůj život třeba, já nevím, k pomoci lidem, nebo já nevím k čemu, jako, nebo k budování, já nevím, interiéru, to je jedno. Že mám směr, jo, že když jako prostě, to je jako když chci jet do Říma, no tak nebudu řídit auto směrem do Litvínova, jo, tak směr. A správnost, že vím podle té vize, vím, co je správně a co není správně pro mě i vůči druhým, vůči vnějšímu světu. Takže mi dává větší pocit vnitřní i vnější jistoty. A to je jedna veličina a to si myslím, že je ta jako velká vyjádřená touha srdce. Ale a já ji dokonce nemusím splnit. Ta vize mi jenom pomáhá determinovat, že jsem na dobré cestě a že to, co teď dělám, je pro mě dobře a je vlastně jedno, jestli to bolí nebo nebolí. Ono to může být i nepříjemný. To je další věc, jak lidi přišli na to, že život musí být jenom příjemný. A že seberozvoj je příjemný. Zlepšování se je jenom příjemný. Není a nemá být. Tak zhubnout bolí. No jasně, třeba. Přesně tak, díky za to. No a pak je druhá věc, že já bych tohle ale měla přetavit do nějakého cíle. Což už je nějaký reálný milník, konkretizovaný milník, který ho ale chci dosáhnout. A pak využívám různý grify, typy, abych ho dosáhla. K těm grifům a typům se asi ještě dostaneme, ale já jsem tím měla na mysli to, jak vůbec naložit s informací, když ti někdo řekne zhubni, nauč se líp anglicky, buď menší perfekcionista a já řeknu, OK, tak asi musím být lepší perfekcionista. No a to je ten vnější faktor. To je ta vnější typ. Ale ty jsi to dělala kvůli tomu, že ti to někdo řekl. Jestli to vůbec může fungovat, když já to takhle jako přijmu a řeknu si, hele, on mi to říká, tak musím. Bude to teď moje předsevzetí. Já si myslím, že ta jakoby zpětná vazba nějaká je dobrá v tom, že o tom začneš přemýšlet. Ale určitě to není dobrá motivace, nebo dostatečná motivace. Ale to, že o tom začnu přemýšlet, že mě to vyprokuje, řekne si, kurník, neměla bych fakt zubnout. A měl by tam přijít ten pocit zavlastnění, něco by se mělo stát ještě. Že si to přivlastním, že si to vemu za vlastní, protože dokud si to nevemeš za vlastní, tak to dlouhodobě nebude fungovat. Nemůžeme to dělat kvůli těm druhým. To znamená, já bych jako na té cestě si měla říct, zapadá to třeba do té mojí vize, jo, zrevidovat si to trošku a pak si to můžu zacílit a pak tam může přijít za mě předsevzetí, jako je takový první impuls, jako OK, jako možná bych tam chtěla jít, ale stejně je tam ještě nějaká fuška zatím. Kdy předsevzetí naopak smysl nemá? V jakých? Já si myslím, že jednu věc už jsme se jí dotkli. Nemá smysl dělat předsevzetí kvůli tlaku společnosti. Nemá předsevzetí dělat jen nutně v lednu, protože to dělají všichni v lednu. Ale zase můžu, jo, aby to nebrali lidi černobíle. Je to nějaká startovací čára, ale v lednu, když to tak jako necítím, nemá smysl dělat si předsevzetí podle mě jakoby ve velkých věcech, protože jako na velké věci a na velké změny je předsevzetí málo. Jak souvisí předsevzetí a sebevědomí? Co to o mě říká? Když se ho buď jako nedávám, nebo naopak si každý rok dávám 4 až 5. No, ono mi to dává pouze polarita. Feedback, víš, jako mě to pouze dává feedback, jakože příklad, když si dávám furt předsevzetí dokola a neplním je, no tak to bude bortit moje sebevědomí. Protože co je zdrojem sebevědomí? No, že jsem spokojený s tím, kým jsem a kým se stávám. To znamená, že pozor, proto je tam to slovo sebe. To neurčují ostatní lidi. Že se jakoby líbím sám sobě. Že jsem jako spokojená s tím, co dělám. A když 4krát selhám, no tak nemůžu být spokojená s tím, co dělám. Takže je to určitý feedback, ale může mi to jako vlastně rozbít to sebevědomí, když opakovaně neplním, nedodržuju to, co jsem si slíbila. On je to totiž takový trošku vnitřní slib, že jo? Závazek. No, ano. A naopak, když to třeba splním a když se posunu dál, tak to může být taková, já tomu říkám, takový zářez na kontě sebevědomí. Jo? Takže jo, jako, ale spíš bych řekla, že jako je to až ten důsledek. Jo? A zároveň si myslím, že člověk, který má v cajkucu sebevědomí, tak vlastně víc pracuje nenutně s předsevzetím, ale jakoby s jasnýma krokama. Můžeš s náma nasdílet nějaký svůj fuck up, který souvisí s předsevzetím? Z minulosti? Hele, můj takovej třeba, a to není ani minulost, já mám trvalé takovej kolísavej fuck up s pohybem, jo. Mně paradoxně jde o trošku, ale je to v období líp strava a pak někdy jako se sladkým, jo, protože já někdy, když jsem přetažená, tak se doslazuju.
A na ten pohyb, já to nemám spojený s tím lednem, jo, ale prostě u mě má obrovský vliv na to, jak moc mám času a stresový období, anebo naopak já často funguji v Chorvatsku a když přijedu do Chorvatska, tak já tam prostě vůbec nemám problém se hejbat, stravovat se, jo, najednou to tam jde. Přirozeně a vrátím se zpátky a tam mám to předsevzetí, že si to udržím. Ty brďo, já se tady dostanu do úplně mlýnských kol, jak vztahových, rodinných, těžký zátěžový situace, nějaký pracovní jako nápor, kdy fakt jako mám problém jako si uhlídat, jako snažím se hlídat si to jídlo, ale už tam prostě ten pohyb nenarvu. Takže u mě je takový kolísavý nahoru dolů, třeba je to rozhejbat se a udržet to stabilně. Jo, přinést si toho z toho Chorvatska sem, prostě to mi nejde. To mi fakt nejde. Já připomínám, že posloucháte podcast Na palici s Jankou Chudlíkovou a pokud jste nás doposlouchali sem, tak jsme moc rádi a děkujeme za to. Zbytek rozhovoru najdete na Hero Hero a v následující části můžu slíbit, že se právě zaměříme na to, jak předsevzetí zvládnout, jak ho vydržet a jsme u toho sladkého a u toho cvičení, jak ustát všechny okolnosti a Janka vám dá i praktické grify a ověřené tipy právě jak na to. A taky můžeme slíbit malý dárek, Janko. To určitě. Tak co to bude? A ten dárek bych chtěla teď říct, protože na Hero Hero teprve startuju, je to pro mě nová věc, takže prvních 10 lidí, kteří si udělají odběr, ode mne dostanou přístup na online kurz od zlozvyků k dobrozvykům, protože to s tím předsevzetím velmi, velmi souvisí. Kdyby náhodou to byl někdo, kdo tento kurz už má, tak se domluvíme, dám mu něco jiného, aby dostal něco jako dárek. Tak díky, to je skvělá nabídka. Tak zatím. Ahoj. Na palici. Podcast osobního rozvoje.